Dámy a páni, mám tu dneska edukačnú chvíľku v rámci Miami City Tour. Tak ako to máme, mladý pán? V provincii Pina del Rio je údolí Vinales, kde jsou zajímavé hory, které se nazývají Mogoty, svým tvarem takových homolí. A pro Čechy a Slováky je to zajímavé tím, že se tam natáčel seriál Major Zeman v hotelu Jasmíny. Je to díl, který se odehrával v podstatě jako v Jižní Americe, ale točilo se to na Kubě. A Major Zeman mal taky podobný hlas jako pán? Ale Major Zeman tam nehrál, hrál tam Rudolf Jelínek, který hrál Majora Hradce. Tak dámy a páni, pozdravím, toto je tzv. Malé edukačné československé okienko zo štvrti kubánskej Pin, alebo teda z oblasti Pinar del Rio, kde sa, ako bolo povedané, všetko nebudem to opakovať, ja si to potom pozriem, naštudujem a sľubujem, že v rámci City Tour to zaradím ako perličku. Ďakujem pekne. Čus.